Krásný večer, srdečně vás zdraví Petra. Je sobota večer a já jsem teda před chviličkou přijela domů a nevím proč, prostě mě napadlo. Já teďka z tohoto tarotového balíčku vytáhnu, respektive nechám vypadnout tři kartičky. Vy si vyberete intuitivně jednu, dvě nebo i tři, která prostě vás osloví. A my se budeme dotazovat na tu kterou kartu, možná k ní doplním ještě kamínek. A my se budeme dotazovat, co máte teď slyšet. Tak tady máme tak jednu kartičku, prosím. Tak. Takže první karta vozu, vůz bude jednička, tak máme to dané. Druhá karta, karta světa a třetí karta, rytíř pentaklů. Tak, takhle vám je nechám. Karta vozu, karta světa a třetí kartička rytíř pentaklů. Budou to krátké vzkazy, co máte teď slyšet. Tak, nacičte se, může na vás působit jedna, dvě, ale i klidně tři kartičky. Vybírejte intuitivně, ani ne tak dle významu, prostě která ta kartička vám padne jako první do oka. Tak. A začneme teda kartou vozu, což je teda balíček číslo 1, takže vůz, takhle si ho tady necháme, to je celkem fajn, ať na to vidíte. Tak a co tedy má balíček číslo 1 s kartou vozu nyní slyšet? Tak, co mají slyšet ti, co si vybrali kartu vozu, prosím. Krása. Dvě karty, samá velká. Wow, tak to jo. Jedničky. Vy jste si nevybrali ten vůz. Vy jste si nevybrali, milé jedničky, ten vůz určitě náhodou. Vůz je karta změny. Vůz je karta rovnováhy mezi rozumem a srdcem. Jo, takže určitě to nebyla náhoda. Tady přichází k určitému vyrovnání. Nemějte obavy o finanční situaci. Vše dobře dopadne, milé jedničky. Máte velkou ochranu zhora. Jedničky, vám tady jde velká tvořivost. Vám tady přichází do života. Tak to jsme nechtěli teda tady vidět. Takže já si tady doložím z jiného balíčku. Tak, prosím, co tady je na devítku mečů? Tak, tady se nám to kácí. Nevadí, strážníček. No, tak to je síla teda, jako tohleto. Tomu neuvěříte. A ještě takhle. Milé jedničky. Vy jste se tady opravdu jako hodně trápili, jako cítím tady osobu, kterou vnímáte velmi, velmi jako spřízněně. Může se jednat o osobu, se kterou si umíte představit manželství, či se v rámci téhle situace jedná o manželství. První karta je tady kartička velekněze. Velká ochrana vesmíru. Je to velmi duchovní karta. Následuje mírnost, která hovoří o rovnováze, ale může také hovořit o nečinnosti. V rámci situace, ve které vy právě očekáváte tu změnu. Ústřední kartou tady je karta císaře.
Jo, znamení teda beran, ale nemusí být. Je to, jak už my všichni víme, je to prostě energie často autoritativní osoby, osoby, která má pevně vytyčené hranice. Je to člověk, na kterého vy vážně třeba můžete očekávat, čekat. Může to být i třeba váš oficiální partner, manžel, jo? Může to tady být. Mohlo tady mezi vámi dojít k nějakým rozepřením, možná třeba ohledně finanční situace. Cítím i takovou, jo, třeba touhu potom, aby ten člověk s vámi více spolupracoval. Jo, přicházejí tady určitě nové příležitosti. Může tady jako docházet k postupnému i jako vyrovnávání té finanční situace. Je tady vášeň, je tady tvořivost, může tady být pro vás jedničky nový projekt nebo tvoření, jo? Něco vytvářet v rámci právě tady této osoby. A hodně cítím, jo, že to není jenom pro ženy, je to prostě i pro muže, ale ten vývoj teda tady rozhodně je a je úžasný. Proto tady není určitě náhodou ta karta vozu. Jo, tady bych řekla, že ten císař si uvědomí, kdo, nebo už k tomu došlo, jo. Velmi se tady obrátí takové to, co vy jste dosud jako dávali a co se vám spíš jako nevracelo, tak tady by se vám to konečně, milé jedničky, mělo začít vracet. Pod tou mírností mám pětku pentaklů, jo, je to prostě karta takové úzkosti, možná strachu o finanční situaci, možná to, že jste třeba měli právě obavy, jak budete finančně zvládat, jo, může to být prostě i obava z opuštění. Museli jste se s určitými náročnými situacemi i vlastními strachy vyrovnávat. Pod císařem máme nádhernou kartu slunce. Tady, milé jedničky, já vím, že drčím, ale já z toho mám radost. Pokud nejste v kontaktu, dochází k vyjasnění, k projasnění, dochází k určitému vyříkání. Je tady rytíř mečů. Na mě ta karta nejen mluví o komunikaci, ale mluví i o velmi rychlé akci, ze které můžete být třeba i jako překvapení. Jo, tady se skutečně může jednat o návrat této osoby a o skutečné změny v rámci vašeho vztahu. Je teda tady poslední kartou z tohoto balíčku devítka mečů. Jo, já prostě vidím, že tady vy jste se trápili, tady byl stres, tady určitě byly obavy, tady možná bylo vyčkávání. Na tu devítku mečů jsem si dokládala. Znovu císař, už po druhé, to není náhoda. Mák. Wow, to je neuvěřitelný. Císařovna. A hvězda. Milé jedničky, já jsem neskutečně potěšená, velice potěšená, že vám tady můžu sdělit, kdo si vybral tuto kartičku vozu, že ve vašem životě nastanou určitě zásadní změny. A to takové, že se tady s touto osobou budete posouvat do oficiálního vztahu. Tady někdo prokáže neskutečnou vůli, nezdolnost sílu skutečně s vámi tvořit ten oficiální vztah. Cítím rodinu, cítím manželství, cítím mateřství a je tady rozhodně pro vás splněný sen. Něco, v co vy jste vlastně věřili, čemu jste věřili, v co jste doufali. Milé jedničky, toto je prostě nádherný vzkaz tady pro vás, jo. Pokud nikoho takového nemáte, kdo by se měl vracet, tak velice rychle může přijít. Bude to pro vás velká radost, zpřízněnost. Může tady to pro vás být i jako osoba, která vás emocionálně tak jako by vyléčí po různých právě tady útrapách z minulosti. Nádhera. Jedničky, úplně úžasné změny vám přichází do života a já jsem moc ráda, že to tady s vámi můžu sdílet. Mějte se krásně, srdečně zdravím. Tak a já moc, moc zdravím všechny ty z vás, kteří si vybrali tuto kartičku, kartu světa. Tak.
A poprosíme tedy, jaké tady energie budou pro balíček číslo 2 s kartou světa. Co máte nyní slyšet? Prosím, co má nyní slyšet balíček číslo 2? Asi ne náhodou, vy jste si ten svět vybrali. Svět, ono je to o vzdálenosti, ono je to ale i o uzavírání cyklu. Jo, já tady, je tady léčení. Ano, jo, prostě tady určitě... A vy to zvládnete velice dobře. Já tady hodně cítím pro vás dvoječky. On ten svět vážně hovoří o uzavírání cyklu. Hovoří možná i ve většině případů, jak to naciťuju, o právě uzavírání cyklu, třeba právě karmických vztahů. Jo, vy tady řešíte situaci, která vám způsobuje velké vnitřní spory. To je ta pětka holí. Je tady karta ďábla, toxicita, manipulace, závislost. Jo, ono to je samozřejmě i karta vášně. Jo, určitě tady cítím nějaké rozhodování, cítím tady hodně... milostné trojúhelníky, čtyřúhelníky, je tady, jo, anebo prostě takové ty závislé vztahy, které prostě nejsou v rovnováze. Je tady karta milenců, rozhodně tady se jedná o nějaké rozhodování v rámci vztahové oblasti, nebo se to týká už minulosti, jo. Je tady karta smrti, rozhodně svět, smrt, jo, to je prostě změna cyklu, změna, kdy prostě staré umírá, aby mohlo přijít, narodit se to nové. Pod pětkou holí, my máme trojku mečů. Tady došlo k velkému ublížení, vás tady prostě bolí, bolelo srdíčko. Jo, je tady velká zrada, je tady ublížení, je tady takové to chování toho zlodějíčka, tichošlápka, ale zároveň velké jako propojení, až jako závislost, nezdravá. Jo, tady asi evidentně nedošlo k tomu rozhodnutí a je třeba to tady uzdravit a vyléčit. Řekla bych, že nyní ta situace je opravdu v takovém útlumu a emocionálním léčení. Pod kartou smrti já mám královnu holí, mám z ní velikou radost. Vy opravdu tady se učíte dávat sami sebe na první místo. Jo, ženy, opravdu hodně cítím, že jste se začali o sebe znovu starat a dělá vám to radost. To vám neskutečně fandím a je to tak v pořádku. Milujte se, dávejte si pozornost, rozmazlujte se a pečujte o sebe. To je teď to nejdůležitější. Je tady poustevník. Jo, ať se můžete cítit osamělí. Vy tady najdete to světlo na konci tunelu a přinese vám to opravdu velikou životní moudrost, to, co jste tady prožili. Jo, o tom hovoří ten poustevník. Je tady karta mága. Milé dvoječky, vy tady rozhodně toto jste neprožili náhodou a vám tady ten vesmír vlastně ukazuje, že vy jste tvůrci své reality, tvůrci svého života. Vy jste se možná dosud až jakoby moc a stále přizpůsobovali tomu, co chtějí druzí. Nebrali jste ohledy na to, co vlastně chcete vy. Vy jste ten mák, jo? Vy máte tu moc a tu sílu, ten svůj život si tvořit podle vašich představ. Vy tady opravdu skutečně s tou královnou holí začínáte zářit. Pro mnohé z vás ta královna holí tady i značí tedy často ženy, s největší pravděpodobností ženy, které se mohou právě dostávat do těchto jako složitých vztahů, protože muži z vás můžou mít takové určité obavy a nechtějí s vámi tvořit ty oficiální svazky. Můžete se bohužel často dostávat do role milenek, jo, ale
ta vaše energie je velmi prostě charismatická, vy jste prostě přitažlivá, jo, každý jako chce být ve vaší přítomnosti, vy jste, ale jo, vy jste tady hodně jako prožili, hodně té bolesti, utrpení, trápení a cítím z toho, že se znovu prostě nadechnete a začnete žít sami podle sebe. Mějte se krásně, milé dvoječky, ať se vám ten karmický cyklus tady podaří uzavřít, ať se z toho uzdravíte a opravdu, ať ta realita nová, kterou si začnete tvořit, je podle vašich představ. Moc vás zdravím. A já moc zdravím všechny ty z vás, kteří si vybrali kartu Rytíře pentaklů, balíček číslo 3. Tak, prosím, co tady máme pro troječky? Co má teď slyšet balíček číslo 3 s rytířem pentaklů? Co má nyní slyšet balíček číslo 3 s rytířem pentaklů? Tak. Tady nechtějí kartičky mluvit. Ono i ten rytíř pentaklů je pomalá energie, stabilní, ale pomalá. Vidíte, že vlastně ten kůň na rytíře pentaklů páže pentaklů. Takže tady... Věž, co tady máme? Tady něco, jako by bych řekla, dlouhou dobu trvá. Něco je v očekávání, prosím, no, ano. Tady je hodně těch pentaklů, může se jednat o pracovní či finanční situaci. Může tady být určitý strach a obava, jo, co se týká financí a práce. Můžete se cítit nejistí. Můžou tady být, může vám tady jako pevnou půdu pod nohama brát, jako buď třeba váš nadřízený nebo i partner, jo. Může se to vážně, jak kdyby se to týkalo opravdu vaší rodiny, vašeho zázemí, troječky. Vy tady můžete vážně jako řešit i nějaké zásadní spory. Je na vás možná vyvíjen velký tlak ohledně pracovních záležitostí, milé trojky. Možná tady mám i lidi, kteří jako mají více prací naraz, aby všechno tak nějak utáhli, jo. Troječky. No, tak tady teda budeme taky dokládat. Tak já si prosím, co tady máme na kartu věže? Prosím, co tady máme na věž? Tak tady si to bourám. Tak ta už je tady po druhé, sedmička pentaklů. Jejku, jejku, jejku. No tak ale císařovna se nám otočila. Takže už tady určitě teda máme pár. Tak, tady se nám otočilo eso mečů, které si troufám říct, ano, je tady po druhé. Jo, takže ty karty opravdu jako se doplňují. Já tady cítím takové jako dlouhodobé vyčkávání na nějaké zázemí, možná v pracovní, ale i rodinné oblasti. Jo, je tady páže pentaklů. To jsou prostě takové ty příležitosti, které prostě časem přestanou tak jako stačit. Ono to je pomalé a ono to je nedostačující, jo, se mi chce tady říct. Je tady věž, to je prostě ta situace, kdy prostě nám jakoby spadnou ty růžové brýle a ty takové určité, ta určitá očekávání prostě se zbortí. Jo, týká se to opravdu něčeho, v čem byste byli neskutečně trpěliví. Jo, řekla bych, že vás to jako velmi povzneslo, že to z vás opravdu udělalo naprosto jiného člověka, že vás to jako i naučilo
nastavit si ty hranice a do toho rozhodování více zapojovat rozum. Jo, to tady cítím. Je tady poustevník. Vy jste tady určitě dosáhli takové životní moudrosti v rámci téhle situace. Sedmička pentaklů po druhé. Mě to tady určitě říká, milé trojky. Nebojte. Vy ty plody své práce, vy to ovoce tady sklidíte. Už právě proto, jo, že to eso mečů tady je po druhé, že vy jste opravdu se ty své hranice naučili znát, jo. Je tady rytíř pentaklu po druhé, takže opravdu tady ty karty jasně, jo, se doplňují. Rozhodně, pokud se tady jako řeší vaše finanční situace, třeba i pracovní, kde vy třeba máte obavy, je tam určitý strach, nějaké, jo, něco, co je vám utajené, určitě tady dojde k té rovnováze. Jo, ta rovnováha tady je. Cítím, velmi cítím, pro někoho z vás to budou rodinné otázky a pro někoho z vás tedy pracovní. Jo, může tady být opravdu i jako soudní řízení, taky to tady cítím. Je tady karta císaře. A tady máme císařovnu. Jo, takže můžete vážně jako řešit nějaké takovéhle záležitosti v rámci vztahu, manželství, ale i právě v práci. Cítím, že můžete tady mít problém s někým, kdo může mít problém s pitím, s alkoholem. Nechce se mi říct, že někdo i z vás toto může řešit, to si nedovolím, ale kdo to tak má, tak ten asi bude prostě vědět, o čem mluvím, ale můžete to právě řešit i ve své rodině. Jo, a já bych tady jako velmi řekla, co se týká balíčku číslo 3, že tady je taková velká touha po té rodinné harmonii, jo, po tom finančním zázemí s tou desítkou mincí. Jo, je tady hodně těch mincí, pentaklových karet, tudíž pomalá, ale stabilní energie, ale cítím, že to tady dlouho trvá, jo. Tady padlo rozhodnutí, že něco prostě je třeba nechat být, nechat to za sebou, to tady hodně cítím. Je to i pod tím SM mečů, jo. Vy jste tady skutečně jako začali tak jakoby pracovat pro sebe a na sobě, jo. Je tady takové uvědomění si, co já chci, po čem toužím, ale může tady být i sobeckost právě v rámci třeba vašeho partnera, jo, to tady může být, jak kdyby třeba se někdo od vás tak trošku jako odklonil a nechal vás tak trošku jako na pospas, jo, té vaší situaci, může to tady opravdu být. Je tady takový pocit jako neřešitelnosti. Osmička mečů je prostě mentální vězení, které si ale způsobujeme sami, jo, milé troječky, to je prostě, že my jako nevidíme to řešení, ale tady stačí si rozvázat ta pouta a ty oči, jo, tady vám někdo prostě ublížil, je tady opravdu bolest, prosím, co tady je na tři meče, Páže pentaklů. Jo, jak kdyby ano. Na tři meče mi tady šel páže pentaklů a čtyři meče. A já z toho tady velmi prostě cítím, jak kdyby někdo vás třeba i po dlouhé době, kdy vy jste něčemu důvěřovali, opravdu zradil, zklamal a teď třeba ty jeho nabídky nebyly naprosto adekvátní té situaci, jo, takové jako, jak kdyby všimné, jo, se mi chce říct a proto tady ta situace stagnuje, a nebo prostě ten člověk se neprojevil tak, jak vy jste očekávali a jak by asi bylo vhodné, jo. Je tady sedmička poháru. Možná ten člověk měl více možností, ale já tady rozhodně pro vás cítím vzkaz, že i vy ty možnosti tady máte. Prosím, co tady je na
zase poustevník, už po druhé. Jo, na mě to tady působí. Vy jste si tímhletím troječky měli projít, abyste právě pochopili, kdo vy jste. Abyste načerpali určitou životní moudrost a aby prostě už jste si nenechali ubližovat, jo, aby když se něco neposouvá nebo nevyvíjí dlouhodobě a ubližuje vám to, abyste prostě vzali ten meč a odsekli to prostě ze svýho života, jo, to tady, no a na konci, jo, je šestka pentaklů, opravdu jako nerovnováha v braní a dávání, možná jste se tady rozdávali, ale co je tady úžasný, troječky, máte tady blázna, jo, vy tady rozhodně jdete do nového začátku a ještě mi tady vyletěl král pohárů, wow, a na konci šestka holí, jo, takže tady a královna, wow, královna pentaklů a ještě tady je desítka pohárů, to mě velmi těší, milé trojky. Vy tady po těch útrapách, po tom vyčkávání, po tom nenaplnění, možná tady opravdu i řešíte někoho, kdo dal přednost práci, financím, zázemí, finančnímu třeba před vámi, jo, protože tady jako cítím hodně, hodně materialismu a finančních otázek, ale vy tady troječky rozhodně jdete do nového začátku, máte tady citlivého člověka, který jako cítím i takové emocionální léčení, jo, to bude prostě pravý opak možná téhleté osoby, jako tady bude takový pocit osobního vítězství, splněného přání. Cítím závist možná okolí, jo, ale z toho si nic nedělejte. Je tady královna pentaklů, jo, vy tady vážně budete. Je tady i ta císařovna, jo, takže opravdu vy tady budete tou partnerkou, která prostě má to zázemí finanční, ale i emocionální, jo, tady prostě muži si prosím otočí, ale já tady cítím jako velmi ženu, která už prostě chce takový ten vztah harmonický, kde se bude moc na toho partnera tak spolehnout. A tady k tomu určitě dojde, protože tady je desítka pohárů. Tou vlastně bych asi uzavřela balíček číslo 3, protože hovoří o naprosté harmonii a naplnění ve štěstí a v lásce. Jo, to, po čem vy tady toužíte a to, co dosud tady asi naplněno nebylo. Jo, byly tady takové nezralé dětské nabídky. Mohl tady být jako opravdu někdo, kdo vám to sliboval a nedošlo k tomu. Jo, může to tady být. Pro jednoho, pro dva možná z vás tady může jako opravdu někdo začít se velice snažit, kdo vám ublížil, jo, ale bude velice záležet jenom na vás, jestli, prosím ještě teda, co je tady na císaře. Jo, tady prostě ten císař, ta vaše osoba, pro muže teda císařovna, tak jako by bilancovala celou tu situaci, je tady král mečů, hodně rozum, nebyl schopen se ten člověk rozhodnout, opět rytíř pentaklů, jo, taková energie, kterou vy prostě si nezasloužíte, malé kroky směrem k vám, jo, hodně rozumová osoba, založená logicky, materiálně, možná se držela jako rodinného zázemí, takový to jako klídek a teplíčko, jo, prostě vy jste se natrápili, vy jste se načekali, nikam to nevedlo, jo, to tady velmi cítím z balíčku číslo 3. Ale rozhodně vy to štěstí tady máte, to naplnění, jenom si chce opravdu dovolit ty možnosti pustit do života. No, tak já vám moc děkuju, že jste tady se mnou byli, budu se těšit zase příště, mám vás moc ráda a jsem ráda, že vlastně tady se mnou vůbec jste. Moc si toho vážím a opatrujte se.